Pan Václav Lamželezo, prosím. Prosím. Pardon, pouze pan Lamželezo. Mám jenom jednoho šéfa. Ano. My jsme tady spolu. Vítám vás, pánové. Já jsem doktor Pravda. Dobrý den, já jsem Lojza, tohle je Václav. Lamželezo. No, my jsme přišli kvůli tomu dopisu, pane doktore, jestli si vzpomínáte, jak jsme vám napsali. Jo, ano, ano, posaďte se. Děkujem. Tak, co vás trápí? Tak, pane doktore, my jsme dva nejlepší kamarádi. A tady Václav má teď malér. No, má malér, protože mě zachránil život. No, opravdu. Opravdu. Tak mi povězte, co se stalo. No, já jsem upadl a zlomil jsem si čelist. Váš kamarád neumí mluvit? No, umím. No, ale Lojza už to tady všecko řekl. Upad, viď? A kde upad? No, na schodech přece. Pracovní úraz. Hospodě. To jste upadl dost nešťastně, vidíte? No blbě upad, viď? No. No ale proč z toho máte vy malér, to já nechápu. No já... Já mám malér kvůli sanice. A kvůli sanici? Dlouho nejela, no. Jsme ji zavolali a... On strašně vyváděl. Co byste ho musel slyšet, no. Hrgo, kde jsou? No to víš, mají to moc. No tak to zaurguj! Bolí to hlas. Vydeš, vydeš. Ruci ty hrdníce, oni mi ho nechají chcítnout. Dej mu to. Dej sem ty hodinky. Pravdě, jsi šel chodělo. A v tomhle stavu přece nemůžeš zavolat. No kecáš, já vím, co můžu, já. Nemůže jenom jedno, nechá ho chcíplout. Něco neblbni! Maminko, ty jsi vždycky stála při mě. Prosím, stišině. Jahoda, máš tam náčelníka? Nazdár, pošli sem kluky, než bude průser. No jako obvykle, Lojza s Václavem. Už jsme tam. Na! Krucifix! Až! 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 Lojzíku, Lojzíku! Jak ti je? Dobrý, veď? Dobrý, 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 dobrý. Ah.
dobře. Neboj se, neboj se, neboj se. Já tě nedám. Jen se neboj. Dobrý, je to dobrý. Dobrý. Neboj se, neboj se. Klid, povinám, co se bojíš se. Ježišmarja, kde to jsme? Kluci, ale ona už ani ta silnice nevede, kam potřebuješ. Lojzo, pojď sem. Doprava nebo doleva? Vrahu. Co tam máš? No špičáky. Ukáž. Ale co pak se nám vepřívají s brčkem? Tak, pojďme, hned pysu. Poslední, zatáhneme. No, ještě vydržíme. Už tam, pozor. Neboj mi, nepřejete, neboj. Tak, jehle, utíká. Stop. Kamaráde, jsi zachráněný. No. Tak se v klidu rozejdeme. Co si dáte? Kde jsou? Utekli. Tak na takovýhle srandičky nemáme čas ani náladu. Tohle někdo šeredně zaplatí. Kolik měl piv? Mě dluží 6 piv a 3 prcky. Sakra, chlapi, to jste ho nemohli zadržet. No jak? Pak se budu rvát s takovým ožraným mlamželezem. Mám zajistit svědky. Ne, počkej, teďko jde o Václava. Kudy jeli? Kudy? Asi do nemocnice. Přes Lhotku. Tak jdem. Já jsem věděl, že to blbě dopadne. A už je to tady. Zajíček, své jamce sedí sám, co zajíčku, co je ti, že nemůžeš skákat. Choď tě skoč. Vyskoč, ano. Promiňte, paní Málková. Slečna. Tak to promiňte, slečno Málková. Že jsme vás přepadli takhle pozdě v noci. Pana doktora by spíš zajímalo, jak se mu to stalo. No, on upadl. Na nějaký tupý předmět? Jo, na držku. Jsem těhotnej.
jdem. Pacienta přivedl nějaký opilec a prohlásil, že jmenovaný upadl, a to přímo na hubu. Že to tak se stalo? Na ústa bych prosil, pane doktore, na ústa. A kde ten opilec je? Nejspíš někde usnul, ten byl úplně mrtvý. Se projít, sestřičko, mě to bolí. No ten idiot! Co říkáte? Říkám, že to musí být nějaký omyl soudru. Ale toho Žigulíka určitě poznáváte, ne? Jo, jakýho Žigulíka? Já jsem žádnýho Žigulíka neviděl. Jen přitláč, tam se dělá, že se spí. A kde se spí, tam se nic neslyší. Dobrý večer. Co je? Máte doma manžela Václava? No a kde by byl? Nejspíš spí. Vidíte. Co by měl jinýho dělat? Tak ho vzbuďte. No to nesmím. On má špatný spaní a doktor mě zakázal jakýkoliv noční probouzení. Počkejte. Tak si vemte klíče a pojďte nám tu garáž otevřít sama. No moment. Co chcete teď v noci v garáži? A máte vůbec povolení? To nemáme. Buďte ráda, že se vám ve zdraví vrátil. Odkud by se měl vracet? Odsaď ani nehnul. Po druhý to může dopadnout hůř. No, motor je ještě teplej. Teď taky stál celý půl den na slunci. Podívejte se, teď už je půl druhé a 7 minut. Takže ho přece jenom budete muset probudit. Jo, ale to mě musíte říct, co od něj vlastně chcete. Jen pár kapek krve. A kolik vám naměřili? No, jen to řekni. No, hodně. 2,2%. Promile. A po mně chcete co? No, že abyste šel s náma zítra k soudu. No a co myslíte, že se na tom dá zachránit? 30 let u nás platí pro motoristy prohibice. Slyšíte to na každém kroku. Sami dobře víte, co alkohol za volantem zaviní za tragédie. Tak proč si z toho děláte ještě legraci? Ale my si neděláme legraci. On by totiž vůbec nejel, kdyby mě jako nemusel zachraňovat. Teď já jsem slyšel v Automotore v televizi, že když vezu nemocného do špitálu, takže... Takže, že může být jako puma. Jo, tohle právě myslíme, no. To, že vysílali? No přesně tak. Hmm. Protože, pane doktore, ono to je takový fígl, že jako jde o záchranu života. A vy jste byl v krajní nouzi?
No, buďte by ne, děti. Já jsem vůbec nevěděl, jestli to přežiju. No. Vy, Václave. Ještě. No dobrá. Já se na ten váš případ podívám. Pane doktore, my jsme radši přišli o hodinu dřív. No to je dobře. A nepůjdeme někam na slovíčko? No, my jsme si mysleli, že nám poradíte, co máme u soudu říkat. Není všechno pána, co hraje. Někdy stačí jenom zabrkat. Rozepánut na všichni. Děkuju. Přečetl jsem si váš spis. Vypadá to blbě. Pochopil jsem, že chcete oblafnout každého. Tedy i mě. A to se mi právě na tom nelíbí. Co kdybyste si to vyřídili sami, když ani mě neumíte říct pravdu? Ale... Spadl ze schodů. No, pane doktore, spadl ze schodů. No, když on to ten lamák takhle blbě v té nemocnici nahlásil. No a co jsme měli říkat, když v té době tam nebyl nikdo tak chytře vzdělaný, aby nám poradil? Hmm. Říkáte si kamarádi, ale vy jste ho hrubě zmlátil. Tak zlý to zase nebylo, že? Musel jste být ošetřen v nemocnici. Mezi kámošema se tak nebere, ne? No, přerazil vám čelist. Už si o to koledoval? Tak jak to tedy opravdu bylo? On tam stál, smál se. Kdy nám to přikývá? No tak, kde jsi? No, kde bych asi byl? No. Hele, natoč mi ještě jednu a dávej pozor, jak vytočím vencu. Ať to zase nepřepískneš, Lojzíku, tyhle ty hecovačky špatně končí. A prosím tě, aspoň to nějaká sranda, jde to nějak v márnici. Co se křeníš, ty? Co? No, aby bylo víc křenů, Lenco, víš? To se vládám, ne? Jak to je nějaký blbej, ne? Proč blbej? Hele, Lenco, já žasnu, jak ty si umíš geniálně sednout. Hele. No, nejsou nade mnou, ty. Ale to nevadí, když je někdo umí nosit venco, tak mu nesmírně sluší. Lojziku, ne, nech toho, hele, nech toho, opravdu, neprovokuj mě. Venco, nic si z toho nedělej, hele, jednou se ti možná ještě podaří to ty tvý starý vrátit nějak, uplatit, víš? Ale já náhodou vím, co mám doma, víš? No to já vím, to vidím, podle toho si taky sedáš vhodně, ne? Lojzo, nech toho, ne, cuď mě, krucifix. Pánové, tady vidíte, že pro pravdu se člověk nejvíc zlobí. Pro jakou pravdu? Náhodou, obě děti jsou podobné na mě, víš? Jo, tak to je pravda. Venco, to máš pravdu. Ty jsou ti podobný jak vejce slepici. Nech mě bejt, Lojzo, nech mě bejt, opravdu budeš být strašný. Hele, nech to. Venco, zvláště ten kluk, víš? To je po tobě typický nordický blondák. Co tě chci říct? No co já, Venco, co já? Tady přece každý ví, hele, že ten kluk vzniknul poté, co tady byli ty Švédové na té brigádě. Ale podle volba, co ti říkám? Kruci, podrž mi ty hodinky. Ty skrčko jeden, mrňavej. Drž toho, pánové. Skrček, možná, že jsem skrček, jo? Ale ty jsi doma, hele, Venco, takhle malinký. Pánové, držte ho, nevzrušuj se. Nevzrušujte ho, protože Venca je šílený lam železo. I když parohatý. Ještě teď mě může vzít čert. Když si na to vzpomenu. Kruci, kdyby si taky nebyl takový tintítko a jednu mi natáh, tak jsme mohli mít rozbitou hubu oba.
To by bylo řešení podle mýho gusta. Škoda. Ale ve vašem případě o krajní nouzi podle paragrafu 17 trestního zákona nejde, takže se mnou nepočítejte. O krajní nouzi, já už tomu rozumím. Jestli, pane doktore, myslíte tohle, jako, pardon, tohle, tak my jsme bezední. Jo, to z nás nějaká ta pětka vypadne, nebojte. Tím spíš. Pane doktore, přece byste v tom nenechal svý nejlepší kamarády. Kašli se na ně. Paragraf 17. Krajní nouze. No my víme. Teď my už ho vlastně ani nepotřebujeme. Jsme zmáhli jiný frajery, hochu. Spáchal trestný čin ublížení na zdraví podle paragrafu 222/1 trestního zákona a trestný čin opilství podle paragrafu 201 trestního zákona. Čověče, co to povídáš? Vždyť jsi u toho vůbec nebyl. No, co? Nikomu nebudete tykat, pane obžalovaný. Paní předsedkyně, to ublížení na zdraví, když teda tomu tak říkáte mezi kamarádama. Prosím, to já bych bral. Ale co to v opilství? Teď já jsem zachránil kamarádovi život. Pane obžalovaný, to všechno už jste vypověděl na bezpečnosti. Ano. Chcete ještě něco dodat? Ne. Zavolejte svědka. On zásadně nechtěl nikam jet, paní předsedkyně. To můžu odpřisáhnout, čestně. Ale já už jsem to nemohl vydržet. Už vám někdo přerazil čelist, paní předsedkyně? Víte, jak to strašně bolí. Já jsem úplně jí tahal po zemi, tu čelist. Já jsem bolestí les po zdech. Já jsem klečil před ním na kolenou, aby mi zachránil život. Víte, Václave? No. No to byste přece udělala i vy, ne? No řekněte sama, že byste to udělala. Prosím vás, vy děláte, jak kdybych já jsem jezdil někde po rajzech. A já jsem tadyhle zatím bez těžce raněnýho do nemocnice, viď? To je případ krajní nouze. Konec konců všichni známe. Paragraf 17 trestního zákona a ten vylučuje trestnost, prosím. Děkuji svědkovi, můžete se posadit. Je zde posudek o závažnosti zranění, vypracovaný soudním znalcem doktorem Stanislavem Segmillerem. Doktore, já vás hledám. Mně se to nějako nelíbí, on tam moc kecá. Doktorku, hele, co jsme si, nemohl byste to tam nějak dotáhnout? Ale s tím já nic nesvedu a stejně je už pozdě. Pane doktore, já vás moc prosím. No podívat se můžu, jako veřejnost. No. Ale protože surově ublížil druhému a způsobil mu těžkou újmu na zdraví a pak ještě ve stavu těžké opilosti řídil osobní automobil na značnou vzdálenost, rozhodl soud, že trest je nepodmíněný. Tak vidíte. Soud zvažoval, zda při jízdě automobilem nešlo o krajní nouzi. V tomto bodě by snad obžalovaný mohl mít pravdu. Slyšíte? No, a my si najdeme advokáta a ten ho z toho vyseká. Přeji vám hodně štěstí. Pardon. Pokud o krajní nouzi šlo, pak pouze při jízdě automobilem se zraněným do nemocnice. Při jízdě zpátky zachraňoval obžalovaný už jenom sám sebe.